Vítejte u sledování pořadu Pár minut s Alex. Jak sami vidíte, dnes nejsem v Plzni, jsem totiž v Praze na Kavčích horách, kam jsem přijela za mým dnešním hostem, kterým je český malíř, ilustrátor, kreslíř a karikaturista pan Adolf Born. Adolf Born a jeho tvorba jsou známy nejen u nás, ale i po celém světě. Z těch nejznámějších bychom mohli jmenovat ilustrace ke knihám Mach a Šebestová, nebo Žovka od Miloše Macourka, či Trosečník z Cintie od Žila Verna. Dále je také například autorem kostýmu a dekorací k opeře Antonína Dvořáka Čert a Káča. Mě ilustrace lákala už od takových jako 14 let, takže jsem tomu byl jaksi nakloněn, nebo zasvěcen, aby to znělo hezky, jako od začátku. A když se to vlastně podařilo a dělám to pořád, tak je to vlastně, že se splnil můj sen, takže je to bezvadný. Máte nějakého favorita v současné generaci mladých ilustrátorů? V generaci mladých ilustrátorů nemám, ale takový, jako kteří byli právě, jak jsem říkal, v okolo 60 a někteří z nich, žel Bohu, odešli už do věčných lovišť, ale to byl třeba Oldřich Kulhánek, Zdeněk Mézl a Jiří Šalamouna, tak jako prostě spousta takových, jako, kteří ovšem nepatří do takový tý mladý generace. Adolf Born za své dílo získal nejedno mezinárodní ocenění. Roku 1974 byl na světové výstavě v Montrealu jmenován karikaturistou roku a v roce 2013 získal na Anifilmu cenu za celoživotní přínos animovanému filmu. Jak se jako uznávaný karikaturista staví k teroristickému útoku, který se stal 7. ledna v pařížském satirickém týdeníku Charlie Hebdo? Samozřejmě to jak si ohromilo v negativním slova smyslu každýho, ale je pravda, že mnohé kresby z tohoto časopisu bych si rozhodně nedal na stůl, protože se mě nezdály. Víte, ono u některých karikaturistů je to daleko odlišný, protože třeba američtí karikaturisti, s kterými jsem mluvil ze spoustou, pro ně je nejdůležitější ten gag, třeba i slovní, nebo prostě ta legrace taková. A to výtvarní u nich hraje jenom zanedbatelnou roli, jako většinou prostě u amerických kreslených filmů pro děti, který vlastně zničili naše teritorium v uvozovkách míněno, protože Jiří Trnka ho vybudoval intenzivně a kvalitně, a vliv Ameriky je zdrcující v tomhle. Vidím, že si stále pěstujete knír bohatý, který je pro vás naprosto charakteristické znamení, stejně jako pro vaše ilustrace. Má toto původ u France Josefa, protože já vím, že jste velkým obdivovatelem Rakouska-Uherska. No, určitě ano, ale ono to taky v tom takovém tom období, který bylo takový, jako řekněme, šedě chmurný, tak prostě vous znamenal jakýsi takový potěšení. Takže je to, ale je to prostě taky, protože považuji našeho mocnáře Františka Josefa za velkýho fešáka. Další velkou zajímavostí na Adolfu Bornovi je jeho vášeň pro sbírání čepic. Kdy je vlastně začal sbírat a kolik, že jich má? Kolik jich přesně mám, to ani nevím, protože když jsem to počítal, to už jsem přestal počítat, ale vzniklo to vlastně ku podivu na Vysoké škole umělecko-průmyslový, protože tam byl třeba profesor František Tichý, který prostě vyžadoval, aby žáci udělali, nakreslili perfektně cylindr, jak jde denní světlo, tak jak se to odráží, to světlo od toho, nebo lépe řečeno na tom cylindru a tak. A vím, že chodil vždycky s takovou tenkou hůlčičkou a když se mu to nelíbilo, tak udělal prásk tou hůlčičkou a smet ten obrázek a musel ten žák začít prostě hezky kreslit od začátku znova. To byl takový jako kult cylindru, ale ku podivu se to rozšířilo i na jiný obory, protože když my jsme dělali ilustrace, tak často se člověk dostal do kontaktu
v té literární předloze, že měl třeba vojenskou přílbu nebo právě cylindr nebo cokoliv, co autor té povídky nebo tak psal, takže člověk se musel začít snažit, aby věděl přesně, jak vypadala třeba pruská přílba, jak prostě vypadal cylindr, klobouk Girardy typu. To vědí odborníci přesně, co to bylo. To byly slaměný plochý klobouky. A takže prostě se člověk naučil všechno a tím pádem se to stalo i takovou jakousi motivací pro to, aby člověk sbíral nějaký zajímavý čepici. Adolf Born letos oslaví úctyhodné 85. narozeniny. I přes tento věk prý denně několik hodin maluje a rozhodně nestrácí elán a vitalitu. Zajímá vás, co je jeho životní elixír? Já to zjistila. Je pravda, že se divil jeden známý doktor, říkal, a kolik tak, jako já jsem říkal, já jsem napůl abstinent, mě stačí jedna lahev, jako prostě. A on říká, jak dlouho to dělá, to jsem říkal, krátce, asi 50 let. Takže prostě jsem tolerantní, červený i bílý víno, ale samozřejmě jsem v tom případě jenom určitý regiony uznávám. U nás je to takový valtický region na bílý víno. O pár kilometrů dál je to prostě rakouský teritorium, taky hlavně bílý víno, ale Francouzi a Španěle zase teda je lepší zase to červený víno. Takže to patří k všeobecné inteligenci.